A to se podařilo. Ale musím říct, že to bylo velké úsilí. My jsme vyvinuli velké diplomatické úsilí prakticky od nástupu nové vlády. Já jsem se hned pár dní po jmenování vlády obrátil na předsedkyni Evropské komise paní von der Leyen, kde se mi se snažil vysvětlit, proč pro Českou republiku je jádro a plyn tak důležitý. Účastnili jsme se různých diplomatických ofenziv, vytvořili jsme spojenectví ze státy střední Evropy, ale třeba taky s Francií, které chtěli prosadit jádro do té taxonomie. A musím říct, že ten výsledek je pro Českou republiku určitě přijatelný. A to se podařilo. Ale musím říct, že to bylo velké úsilí. My jsme vyvinuli velké diplomatické úsilí prakticky od nástupu nové vlády. Já jsem se hned pár dní po jmenování vlády obrátil na předsedkyni Evropské komise paní von der Leyen, kde se mi se snažil vysvětlit, proč pro Českou republiku je jádro a plyn tak důležitý. Účastnili jsme se různých diplomatických ofenziv, vytvořili jsme spojenectví ze státy střední Evropy, ale třeba taky s Francií, které chtěli prosadit jádro do té taxonomie. A musím říct, že ten výsledek je pro Českou republiku určitě přijatelný. A takhle se to musíme dělat.